Vážení kamarádi, vítejte u čtvrtého Skillchecku z LEC Summer 2023, tentokrát ze začátku Groups. Měli jsme u Skillchecku takovou menší pauzu kvůli dovoleným, ale já věřím, že vám to nějak extra vadit nebude, že to pěkně dojedeme a že si to pak zhodnotíme i po finále. Teď to tedy budeme dohánět a podíváme se zpět na čtvrtý týden. Jestli ještě nevíte, o co se ve Skillchecku jedná, tak ve zkratce je to klipová show z LEC, ve které vy hlasujete do komentářů, jaký play byl nejlepší a ten vítězný play z každého týdne potom postoupí do celosplitového finále. A proč hlasujete do komentářů? Je to proto, že jednoho z vás vždycky vylosujeme a ten od nás vyhraje Mystery Skin. V tom minulém díle tak vyhrál Monmodertor 9595, takže gratulujeme, napiš nám na sociální sítě a i z tohoto dílu příště někdo vyhraje ten skin. Z minulého dílu jste zvolili jako vítěze Larsena. Teď už pojďme mrknout na to nejlepší, co se odehrálo ve čtvrtém týdnu LEC Summer 2023. Jedničkou můžete hlasovat pro junglera XL Peache, který takhle parádně setupnul rampu ultimátu. I don't know if it's a good play, but it looks cool. Here comes the Ornald. Peach into the backside. Peach kick back through three. But nothing happened. Something happened. Equalizer. Oh my God. Duh, comedy of errors and beautiful plays at the same time. It's beautiful and ugly. It's horrible. Dvojkou oceníte Markuna za perfektní popy ultimátku. Find this one before SK look for the initiation. Noah. Tags the W. That's fantastic! And the verdict is in! SK are looking for... Trojku získává Adam za jeho 1v2 first blood v early game proti Heretics. For Adam, no dash. Adam, no push back into the wall, flash into safety just before Evie's able to... Oh, the ulti going wide! He thought it was a Gragas assault. You can't blame him for that one, Adam. Getting pushed back by Evie now, gonna try to hold on for the cold, make sure to get a bit more healing. He's to sidestep Evie's Q3, and he does! Adam holding on for so long, the dash out to safety! He can't make it out of this one, but yes, he can! No way, Evie! Oh my God! Adam is so good! 4 bere Labrov za parádní formen ultimátku s Rel. Nice to get the ult out of the reaction before any potential fight. Team Heretic now seeing an angle to try to force a fight here in the mid lane. LeBron holding on to ult, going right back into the fight! What a turn from LeBron! The confidence to pull the trigger, all the BDS immediately follow up. No a ještě jednou ultimátka Rel, tentokrát Mikiho, číslo 5. Played again, looking to the angle, LeBron has to be careful here. Daisy called out, looking for an MVP. Oh! Instantly finds the engage, LeBron tries to disengage Cap, but I don't think it's gonna matter. Díky moc krát za zhlédnutí, budeme rádi za odběr na našem kanále, like na tomto videu a samozřejmě hlasujte do komentářů, máte šanci vyhrát skin, ale hlavně dejte vědět, jaký play se vám nejvíc líbil a jaký by měl postoupit. U dalšího videa se budeme těšit, mějte se krásně.